Už jste také 100krát začali? Podle průzkumů jsou na tom Češi nejhůř z celé Evropské unie. Více jak 56% manažerů prohlašuje, že jazyková vybavenost absolventů je naprosto nedostačující. Čím to je, že jsme se stali většinými začátečníky? Kolikrát jste začali studovat angličtinu? 1krát, 2krát, 5krát, 10krát nebo i vícekrát? Proč jste nepokračovali dál? Co vás k tomu vedlo? Jakou jste měli výmluvu? Podívejme se spolu na seznam výmluv. Již jsem to mnohokrát zkusil a nešlo to. Jsem hloupý na jazyky. To je mimochodem velmi častá výmluva. Nebaví mě to. Nemám talent na jazyky, je to příliš náročné. Jsem na to starý. Chodím do kurzu, ale nevyhovuje mi lektor. Dostávám domácí úkoly. Nepotřebuji to k práci. Do zahraničí nejezdím. Mám špatné návyky, nemám na to čas a učení je pomalé. A ta nejhorší možná výmluva, jsem líný. Kde je problém? V první třídě základní školy jsme se naučili číst, psát a počítat. Zhruba ve 3. třídě jsme tyto dovednosti úplně vypilovali a uměli jsme velmi dobře číst, psát a počítat. Od 3. třídy základní školy jsme se taktéž začali učit svůj první cizí jazyk. Do maturity to bylo zhruba 11 roků. Jak je tedy možné, že maturant, který se učil 11 let angličtinu, zhruba 1 rok po maturitě neumí odpovědět na jednoduchou otázku v angličtině? Rozebereme si klasickou školní metodu. V klasické školní metodě hned nahlas mluvíte a učíte se i psát. I hned slyšíte taktéž špatnou výslovnost, jak spolužáků, tak bohužel i učitelů. Učíte se jednotlivá slovíčka, která se učíte nazpaměť. Biflujete se. Učíte se gramatiku a motivací je vám známka či poznámka. V duchu si stále překládáte z češtiny do angličtiny a naopak. Otázka zní, existuje nějaká lepší metoda? Mám pro vás dobrou zprávu. Ano, existuje a je stará jako lidstvo samo. Je založena na napodobování. Jak se naučilo mluvit malé dítě? Malé dítě napodobovalo svoje rodiče a zhruba ve 3 letech svého věku umělo pochopit, o čem se dospělí baví. Metoda založená na napodobování se jmenuje imitum. Více informací najdete na webové stránce www.imitum.cz. Tato metoda vychází z poznatků amerického psychologa Paula Wimslera, bulharského neurologa George Lozánova a učitele národů Jana Amose Komenského. Co to vlastně znamená imitace napodobování? Malé 6leté dítě umí říct větu například maminko, já nechci ten špenátek. Já chci to kuřátko, co jsi udělala minulou neděli, když tady byla babička. Zeptejte se schválně někoho, kdo umí dobře cizí jazyk, zda umí tuto větu přeložit do svého jazyka. Zeptejte se svého kamaráda, zeptejte se svého učitele. Já vám rovnou teďka prozradím, že to v podstatě nejde ani přeložit, protože Angličan či Američan myslí trošku jinak. Ví 6leté dítě něco o podmětu, předmětu, budoucím čase či ženském rodě? Neví vůbec nic a přitom se bez problému domluví. Pojďme si porovnat klasickou metodu a metodu imitum. V klasické metodě nejdříve nahlas mluvíte a učíte se i psát. Oproti tomu v metodě imitum nejdříve se učíte porozumět, pak mluvit a nakonec i psát. V klasické metodě ihned slyšíte špatnou výslovnost spolužáků. Oproti tomu v metodě imitum slyšíte výhradně výslovnost rodilých mluvčích. Klasická metoda učí podle jednotlivých slovíček. Metoda imitum učí celé větné celky v kontextu. V klasické metodě se učíte nazpaměť, neboli biflujete se. V metodě imitum se učíte poslechem a napodobováním. U klasické metody je motivací metoda cukru a biče, neboli v našem školním systému známka či poznámka. Oproti tomu v metodě imitum jsou motivací vaše vlastní výsledky. V klasické metodě se učíte v čase, který vám stanovil někdo jiný, kdežto v metodě imitum studujete v čase, který si sami určíte.
Pozor, ale to nejsou všechny rozdíly. Pojďme se podívat na další rozdíly. V klasické metodě se učíte od jednoduchých slovíček, kdežto v metodě imitum se učíte kompletní větné celky. Slyšíte reálné situace. Klasická metoda učí podle učebních plánů, osnov, a to je bohužel nudné. V metodě imitum si zvolíte téma či lekci, která vás baví, která vás zajímá. V klasické metodě si stále překládáte z angličtiny do češtiny, kdežto v metodě imitum se učíte rovnou myslet v cizím jazyce. Neexistuje tu žádné překládání. V klasické metodě se učíte gramatiku, teorii a samozřejmě ve škole zvládnou testy. Oproti tomu v metodě imitum přímo se gramatiku vůbec neučíte. Prostě ji jednoduše používáte, tak jako jsme si to řekli u toho 6letého dítěte. V klasické metodě se setkáte s opravováním a zkoušením, což je pochopitelně pro studenty frustrující. Oproti tomu v metodě imitum vás nikdo neopravuje a vy studujete v klidu bez stresu. V klasické metodě používáte jen mechanickou paměť, převážně pro šprtání a biflování slovíček. Oproti tomu v metodě imitum zapojujete i tu druhou paměť, tu logickou. Zapamatovat si všechno nazpaměť? Je to vůbec možné? Metoda imitum vám umožní zapomenout slovíčka, která si prostě nepotřebujete pamatovat. Proč se tedy nebiflovat? Pojďme si to shrnout. Biflováním se naučíte jednotlivá slovíčka, které však brzo zapomenete, nehledě na to, že samostatné slovíčko naučené biflováním zní jinak než slovíčko ve větě. Je to prostě nuda a já ani pořádně nevím, koho to vlastně baví. Stejně tak se nedá vše nabiflovat, pomíjíme pochopitelně některé gramatické výjimky. Dítě se naučilo mluvit, aniž by se něco biflovalo. Biflování také vede k neustálému překládání z jazyka. Říkáme tomu, nebo respektive Angličané tomu kolikrát říkají, že mluvíme Chenglish místo English. Pochopitelně biflování taktéž vede na to, že se nenaučíte správnou intonaci vět. Pojďme se podívat na praktický příklad, proč se nebiflovat. Vezmeme si jednu ze základních frází anglických. Větu Where are you from? Na obrazovce vidíte, jak tato věta vypadá napsaná. Where are you from? Do češtiny tuto větu přeložíme odkud jsi. A doslovný český překlad znamená kde jsi ty z. Kde odpovídá slovíčku where, jsi odpovídá slovíčko are, ty odpovídá slovíčko you, z odpovídá slovíčku from. Principem je myslet v angličtině. Abyste pochopili princip myšlení anglického mluvčího, vůbec nepotřebujete žádné významové překlady. Můžete si zapnout doslovné překlady. Doslovné překlady jsou takové malé hádanky. Díky těmto hádankám vás vlastně nutí tato metoda přemýšlet. Přemýšlet o tom, jaká je stavba té věty. Díky tomu zapojete taktéž svoji logickou paměť. Pojďme se ještě podívat na to, co ten doslovný překlad znamená. Vezmeme si základní spojení the book. Když si to volně přeložíme z angličtiny, znamená to ta kniha. Tak toto překládáme do češtiny. Ovšem Angličané neznají žádný rod. Ti neznají ten, tato. Proto v metodě imitum uvidíte překlad ten kniha. Tyto hádanky vytváří takové aha momenty. Díky těmto hádankám se vám vytváří představy o tom, co slyšíte. A tím vlastně zapojujete druhou část mozku, tedy logiku. A pro koho je metoda imitum vlastně určená? No je určená pro všechny ty, kteří nemají čas chodit do klasických jazykových kurzů. Je určena pro studenty, kteří se chtějí rychle naučit mluvit. Pro ty, kteří chtějí pochopit myšlení rodilého mluvčího. Pro všechny začátečníky, většiné začátečníky i mírně pokročilé. Jakých 5 kroků vede k úspěchu? Pojďme se na to podívat. Za prvé, zvolte si libovolnou lekci a začněte ji poslouchat. Poslouchejte pasivně i aktivně. Vnímejte výslovnost, vnímejte intonaci vět. Za druhé, přemýšlejte o významu vět. Podívejte se na slovíčko, kterému nerozumíte. Opakujte větu, až ji porozumíte. Za třetí, snažte se pochopit význam obsahu.
Význam jednotlivých vět. Za čtvrté, opakujte si výslovnost sami pro sebe. Říkáme tomu, že mluvíme v duchu. Je to úplně stejné, jako když si v duchu zpíváte vaši oblíbenou písničku, kterou slyšíte z rádia. A poslední fází je opakování na hlas. Opakováním vzniká trvalý obraz těchto vět ve vaší dlouhodobé paměti. Občas se můžete setkat se srovnání metody Imitum s metodou superlearningovou. Metoda Imitum není superlearningovou metodou. Superlearning je závislý na vedení zkušeným lektorem, kdežto v metodě Imitum žádného lektora nepotřebujete. Superlearning většinou nezapojuje více smyslů dohromady. Superlearning často hlásá, že se naučíte jazyk třeba i za 14 dní. To však vůbec takto nefunguje. Superlearning využívá jen vylepšené biflování. Angličtina metodou Imitum je bez biflování. Jak je na to metoda Imitum v porovnání s jinými počítačovými programy? Najdeme mnoho programů, které řeší výuku anglického jazyka, ale ty jsou většinou založené právě na biflování a na gramatice. Mají perfektní zpracování. Jsou velmi barevné, mají pohyblivé a animované testy, obrázky a tak dále. Ovšem ovládání je poněkud komplikované. Angličtina metodou Imitum je velmi jednoduchá na ovládání. Ostatně můžete si to sami vyzkoušet. Jak je to se slovníkem a s gramatikou? Pojďme se na to podívat. V metodě Imitum nepotřebujete vůbec žádný slovník, protože žádná slovíčka se nepotřebujete biflovat. Každé slovíčko má u sebe kontextově správný doslovný překlad. Stejně tak metodou Imitum se nebudete učit žádnou gramatiku. Ostatně vy gramatiku na úrovni Oxfordu vůbec nepotřebujete. Většina z nás se potřebuje hlavně anglicky domluvit. Kompletní výukový systém najdete na webových stránkách www.angličtina-bez-biflování.cz. Zde najdete 3 základní kurzy. Najdete zde běžnou konverzaci, dále obchodní angličtinu a v neposlední řadě i angličtinu pro naše nejmenší, pro děti. Vyzkoušejte si angličtinu zdarma na plném kurzu. Přístup získáte na uvedené webové stránce. Získáte kompletně plný přístup na 3 dny a dále neomezený přístup do aplikace s úvodní lekcí. Zakoupení kurzu Angličtina bez biflování vůbec nic neriskujete, protože vám nabízíme unikátní jednoletou garanci. A pokud máte jakékoliv otázky, pak mi je prosím napište. Pak, když to bude v mých silách, rád vám na ně odpovím. Děkuji za pozornost. Naschledanou.